napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší společnost Aldixon, bazénový specialista číslo 1 v České republice. Krásný poslech dalšího pokračování pořadu Rock Music vám přeje Kusovka. Dnes budou mými hosty skupiny DV8 z Jeseníku, Pas ze Zlína a Hammer ze Strakonic, takže se máte opět na co těšit. Všechny tři kapely dělají svoji muziku naprosto profesionálně, což tu ostatně v nastávající hodince uslyšíte. Mými prvními hosty jsou zpěvák, kytarista a skladatel Robert Bicán a s ním přijel Míra Machálek, také zpěv kytara, oba ze skupiny DV8, pánové, ahoj. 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 Než si tu začneme hrát vaši muziku, tak bych vás chtěl požádat, jestli bychom mohli našim posluchačům, milým věrným rockeristům, říct něco o vzniku kapely DV8. Tak určitě, jako kapela jsme vznikli v podstatě někdy v počátku roku 2009 a to, že já jsem oslovil své bývalé spoluhráče kdysi z kapely Dwayne, zhruba před 15 lety jsme spolu hráli, tak se mi oslovil, jestli by si se mnou nechtěli zahrát nějaké mé songy, které jsem během té hudební kariéry složil do šuplíku a udělat si v podstatě takový menší boční projekt. Kluci souhlasili a vlastně z toho vznikla regulérní kapela, s kterou teďka pokračujeme. DV8, prostě jdeme na to. První song z vašeho posledního alba se jmenuje Srdce v dlani, tak pojďme poslouchat. Vezmu si do dlaně tvý srdce z kamene, zahřeju plamenem, ať vzteky pukne. Vezmu si do dlaně tvý srdce z ocely, spoutám ho řetězem a to nás oddělí. Vezmu si do dlaně tvý srdce z hlíny, rozjetu rukama, ať ho nemá nikdo jiný. Vezmu si do dlaně tvý srdce z ledu, plný špíny, plný jedu. A srdce svý do tvý dlaně dám, ať nezapomeneš, ani nezapomeneš. A duši svou pro tebe zaprodám v pekelných plamenech, v pekelných plamenech. Vezmu si do dlaně tvý srdce ze skla, rozbiju na střepy a za to mě strestáš. Vezmu si do dlaně tvý srdce bestie, vdechnu mu naději a to mě zabije. A srdce svý do tvý dlaně dám, ať nezapomeneš, ať nezapomeneš. A duši svou pro tebe zaprodám v pekelných plamenech, v pekelných plamenech. Ani srdce z masa a krve, vím, co přijde, vím, co bude. V dlaní srdce z masa a krve, vím, co přijde, vím, co bude. Ať nezapomeneš,
a duši svou pro tebe zaprodám. V pekelných plamenech, v pekelných plamenech, a srdce svý do tvý dlaně dám. Ať nezapomeneš, ať nezapomeneš, a duši svou pro tebe zaprodám. V pekelných plamenech, v pekelných plamenech. Rock music. To bylo Srdce v dlani od skupiny DV8 z jejich posledního řadového alba. Mými hosty jsou právě teď Robert Bicán a Míra Machálek z týhletý razantní kapely z Jeseníku. Pánové, vaše album poslední řadový se jmenuje Hodinář. Pojďme o něm říct ty zásadní věci. Tak je to v podstatě třetí naše řadové album. Obsahuje 12 songů. Pracovali jsme na něm ve studiu Davida Spilky v Olomouci. Proto to hraje tak dobře. Aha, Šibalové, jasně, vybrali jste dobře. Ano, snažili jsme se. Takže je to pod jeho produkčním vedením. A jsou to všecko autorské skladby a řadíme to někde na pomezí toho roku až toho tvrdšího roku, ale těch vlivů je tam spousta. V podstatě jsou to skladby, které vznikaly někdy v průběhu roku 2013 až vlastně 15. Jak vzniká vaše muzika? Je to kolektivní práce nebo jsou tam výhradní autoři? Hodinář je výhradně autorská deska. To jsou tvoje věci? Kde jsem se podílel jak na muzice, tak na textech, akorát ty zpěvové, hlavní zpěvové linky jsem přenechal teda lepšímu zpěvákovi. Dobře, další pecku, kterou si tu pustíme, ta dostala název Zrcadlo. Je podstatně jemnější než ta první, kterou jsme si tu pustili, tedy pecka Srdce v dlani. Dalo by se říct, že to je i zdařilá rocková balada, ale jen do půlky. To jsou ty artové věci, které tě baví na té muzice? Roberte? Určitě je to práce s náladou. S náladou obecně té skladby a často rád do toho vkládám takové možná nečekané prvky, nebo si aspoň pokouším o to. Tak to mě na muzice hodně baví, protože mý guru jsou třeba, já nevím, Ráš, Yes, že ho, veď? To taky asi můžeš, určitě, ne? Samozřejmě, zmiňovaný Ráš, tak že to jsem jsou, to tak, to je... veď, odhadnul. Jdeme na to Zrcadlo. Kapela DV8 dneska po druhý, poslouchejte. Hlavně hav, můžu jít lejt. Až nám dojde druhej dech a husí kůže na zádech nám prozradí, že přišel čas na druhý straně starých zdí, prostor se mění v zrcadlení a pořadí je nejasný. Nejasný. Těžký chvíle, časy zlý, jako víno nakyslý, co se musí stejně dopít. A až nás srazí do kolen, až skončí ten poslední den, prozradí, co zrcadlo skrývá. Za oponou těžkej závoj, pavučinou do prázdna stáhnou. Tam, na druhé straně, nám prozradí, že přišel čas. Za zrcadlem slepej náboj, naposledy si na dno sáhnou. Tam, na tý ostrý hraně, tam, kde se věci lámou. Nic není tak dávno, jak včerejší den.
tak dávno, jak píseň, co dozní. Nic není tak dávno, jak včerejší sen. Co nad ránem s nocí vždycky skončí. Za oponou těžkej závoj, pavučinou do prázdna stáhnou. Tam, na druhé straně, nám prozradí, že přišel čas. Za srdcatlem slepej náboj, naposledy si na dno sáhnou. Tam, na tý ostrý hraně, tam, kde se věci lámou. Za oponou těžkej závoj, pavučinou do prázdna stáhnou. Tam, na druhý straně, nám pozradí, že přišel čas. Slepej náboj, naposledy si na to sáhnou. Tam, na tý ostrý raně, tam, kde se věci lámou. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla pecka s názvem Zrcadlo od skupiny DV8. Mými hosty jsou ještě stále Robert Bicán a Míra Machálek z týhletý partičky. Jsou to oba kytaristi a oba zpívají. Pojďme si říct nějaké úspěchy vaší kapely, jestli je čím se pochvástnout. Pojďme se pochvástnout. Tak úspěchy jsou asi tím největším úspěchem dosavadním. Zatím je docela úspěšný povedený náš klip na skladbu Stroj, který se umístil v jedné hitparádě docela úspěšně, takže to je naše, ale super. Když to chci zobecnit, tak úspěchem je už vůbec to, že tohle můžeme dělat. My to považujeme jako to jedno z nejdůležitějších věcí, že vůbec se scházíme v takovéhle partě, baví nás to, jdeme si za svým určitým cílem a myslím si, že to je ta odměna. Bez toho by to ani nešlo, že jo? Protože všichni určitě chodíte do práce, není to na obživu, ale muziku děláte na velmi slušný úrovni, třeba se to někdy zlomí. Ještě pojďme říct, že klip Stroj, že jsme se domluvili, protože mě se taky líbí jako nasazení novinky do zářijového dílu TV Rock Parády. Přes léto nesoutěžíme s tímhletým pořadem, takže se tam nějakým způsobem budeme exhibovat až od září, protože červen už je v éteru a tak dále. Jak se daří koncertně? Koncertně se daří obecně tak, jak kapely, které zatím nejsou nějak moc známé, takže se snažíme získávat to hraní, kde to jen jde, oslovovat promotéry, akcí, no ale cesta je to složitá. Mm-hmm. Takže sázíme opravdu na tu píli a pečlivost a kvalitu a snad se to povede. Mm-hmm. Míro, bavili jste se s kapelou takhle, když třeba jste mimo pódium, mimo zkušebno, věřím tomu, že občas zajdete spolu na pivo, abyste ukuli nějaký pikle, tak jsou tam nějaký cíle, plány týhletý kapely, co s tím dál, protože když už si přistoupil na diktát Roberta, tak asi víš, proč si na něm přistoupil, proč s ním děláš tu muziku a proč jí takhle zpíváš. V dobu, kdy mě ti kluci oslovili, tak jsem byl velice překvapený, že v tom našem regionu vůbec něco takového vzniká a že tam je někdo, kdo dělá takovouhle muziku, takže jsem byl hodně potěšený a v podstatě jsem se moc nerozmýšlel, jestli do toho jít nebo nejít, jo, no, že jasně, ta tam to bylo jasná. Asi rychlý. A ty cíle, já si myslím, že v tuhle chvíli se shodneme, že pokud bychom se dostali na nějaký větší pódia, na festivaly, v podstatě... Kam patříte z mýho pohledu? Kam si myslíme, že taky patříme. No, jasně, ano. Tak v tuhle chvíli bychom byli asi jako hodně spokojení, no, to je taková ta meta, kterou máme a za kterou jdeme. Kde vás najdeme na netu, abychom si mohli objednat na CDčko, podívat se, kde hrajete? Tak najdete nás na Benzone, kde máme profil pod D2TV8 jednoduše, kde si posluchači můžou poslechnout komplet celý nový CDčko, včetně těch starých skladeb a nahrávek a získají tam informace o tom, kde v nejbližší době hrajeme. A
Potom asi ten nejstěžejnější kanál, který využíváme, je Facebook. Jasná to, věc. To samý DR2TV8 a tam opravdu jakoby se snažíme být v kontaktu s těma lidma a ty informace dávat. Takže tenhle ten kanál využíváme nejvíc. Já vám moc krát děkuju, pánové, za vaši dnešní návštěvu tady v 652. dílu pořadu Rock Music. Držím palce, ať se vám daří, protože myslím, že máte dobře našlápnuto. Roberte a Míro, mějte se krásně, ahoj. Děkujeme, díky, ahoj. Taky, díky a ahoj. Tak, my si teď dáme ještě od DV8 pecku, která se jmenuje Ještě si vzpomenu. A potom už tu přivítám Kamila Herice a Michaela Markitána ze Zlínských Pas. Hluboko po půlnoci ty tiše spíš vedle mě. Jsi tak klidná, snad tě nevzbudím. Ještě si vzpomenu západu slunce letního dne. Ještě pořád cítím tu vůni obilí. Každý den, který uplyne, ochraptělý bolestí, bez ohledu na ty chvíle. Ještě si vzpomenu západu slunce letního dne, ještě pořád cítím tu vůni obilí. Já vím, jak jsi horká, v černé noci tvé oči jsou plast. S tebou se ale nebojím. Jsi pod mou kůží tak hluboko, nic nedostane tě ven. A staré rány už nebolí. Jak jsi horká, ještě si vzpomenu. Ještě pořád cítím tu vůni obilí. Ve tvých očích vidím malou kometu. A já pořád doufám, že se nestratím. Já vím, jak jsi horká, v černé noci tvé oči jsou plast. S tebou se ale nebojím. Jsi pod mou kůží tak hluboko, nic nedostane tě ven. A staré rány už nebolí. Já vím, jak jsi horká, v černé noci tvé oči jsou plast. S tebou se ale nebojím. Jsi pod mou kůží tak hluboko, nic nedostane tě ven. A staré rány už nebolí. Rock paráda. První ryze česká rocková televizní hitparáda.
Každý měsíc nový díl na televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. To byly DV8 a jejich rocková hitovka Ještě si vzpomenu. A já už tu vítám mé další dnešní milé hosty, kterými jsou kytarista a zpěvák Kamil Hric a basový kytarista a zpěvák Michael Markitán ze skupiny PAS ze Zlína. Pánové, vítejte v Rock Music. Ahoj. Ahoj. Historie vzniku skupiny PAS sahá až do roku 1998, což jsem našel na vašich stránkách, takže jste na scéně 18 let, takže toho máte za sebou požehnaně, ale mě by zajímalo, jak byste se vy sami žánrově charakterizovali. Totiž ve vašich stránkách jsem našel super specifikaci. Tak je teď pojďme říct našim posluchačům, pánové. My jsme začínali jako folková kapela, protože jsme neměli úplně dostatek peněz na ty drahé elektrické kytary. Mm-hmm. Postupem času, jak jsme byli slavnější a slavnější a bohatli jsme, tak jsme si nakoupili ty drahé elektrické kytary a všechny ty přístroje, co k tomu patří. A s tím se vyvíjela vlastně ta hudba, kdy jsme se od takového původně recesistického sdružení spolužáků vlastně stávali takovou regulérnější kapelou, až jsme to teď dotáhli tady do této podoby, která má nejblíž asi k rockové hudbě, takové eklektivní, řekněme. Až takhle jo, to si řekl krásně. Takže to, že vy jste na heavy metal, málo vlasatí, tak za tím si stojíte, jo? Jakože. My nejsme dost vlasatí už ani na tu rockovou hudbu, jo? Ale nám to nějak teda nevadí, protože u nás to má stran vlasů na starosti basista a bubeník a zbytek. Ty mají hřívu. Ty mají hřívu, na naše poměry kapelové mají hřívu a my ostatní vlastně už můžeme chodit v klidu nahoře bez. Dobrý, pojďme si dát ukázku z vašeho posledního alba. A já jsem pro tenhle ten moment vybral pecku, která se jmenuje Nový muž, což je úplně stejný název jako to album. Tak pojďme poslouchat PAS dneska poprvé. Mé hodinky jsou větší, větší a větší a boty špičačejší, špičačejší, špičačejší. Tak pohleďte, jak přichází k vám už nový muž. Mé hodinky jsou větší, větší a větší a boty špičačejší, špičačejší, špičačejší. Tak pohleďte, jak přichází k vám už nový muž. Jsem muž v nejlepším věku, ve středně mladém věku. Vždyť ještě nemám ani 50, ještě jsem zdravý, ještě beru málo léků. Jsem zkrátka chlapík, co se nemá čeho bát. Stará je stará, tak co s tím? Tak už mám novou mladou. Vozí mi každé ráno do školy a její spolužačky ty po mně prostě jedou. Můžu si vybrat kteroukoliv. Mé hodinky jsou větší, větší a větší a boty špičatější, špičatější, špičatější. Tak pohleďte, jak přichází k vám už nový muž. Mé hodinky jsou větší, větší a větší a boty špičatější, špičatější, špičatější. Tak pohleďte, jak přichází k vám už nový muž. Motorku iPhone za táhle břicho a samozřejmě rád vařím. Hlavně nikdy neříct nahlas, že už mi to předělá spíš ticho. Prodloužit si nechám, co všechno prodloužit se má. Nechci to mít, než se třema. Jsem muž v nejlepším věku, i tak jsem před tím věkem na útěku. Závodím s časem a tak jedu oklikou. Vlasů mám pořád nejvíc celého ročníku. A to nemluvím o tom počtu kliků.
Mé hodinky jsou větší, větší a větší, a boty špičatější, špičatější, špičatější. Tak pohleďte, jak přichází k vám muž, nový muž. Mé hodinky jsou větší, větší a větší, a boty špičatější, špičatější, špičatější. Tak pohleďte, jak přichází k vám muž, nový muž. Hodinky jsou větší, větší a větší, a boty špičatější, špičatější, špičatější. Tak pohleďte, jak přichází k vám muž, nový muž. Mé hodinky jsou větší, větší a větší, a boty špičatější, špičatější, špičatější. Tak pohleďte, jak přichází k vám muž, nový muž. To byl nový muž, titulní píseň posledního alba skupiny Pas ze Zlína. Mými hosty jsou právě teď Kamil Hryc a Michal Markitán z týhletý partičky. CDčko je na světě, bylo vydan v roce 2015, loni, tak pojďme k němu říct nějaký specifika, kolik je na něm písní, kde se vlastně točilo, protože to hraje velmi příjemně, dobře a další věci s tím související. Hraje to příjemně, hraje to dobře, my z něho máme také radost. Točili jsme to u Davida Spilky v Olomouci v jeho studiu. Aha, a jasně, no. Byl to pro nás takový velký krok stranou, protože my jsme ze Zlína, takže jsme se vydali dobít svět a doputovali jsme až do Olomouce a hlavně díky Davidovi zní ta deska tak, jak zní. Co se týče obsahu, tak je tam 15 písní, které tak jakoby mapujou celou tu historii souboru od posledních novinek až po písničky, které jsou řekněme 10 let staré, ale dali jsme jim trošku nový kabát a nové aranže v té současné sestavě kapely. Koukal jsem, že tam máte spoustu zajímavých hostů, tak pojďme se zmínit i o nich. No, co se týče hostů, tak nejvíc se na tom CDčku promítá dechová sekce, kterou jsme si půjčili z kapely F-Dur Jazz Band z Zlínské kapely, ve které hraje Leo Hanuš, Jan Divoký a Jindra Ponížil. A pak tam máme sám David Spilka, hrál nějaké klávesy, Radek Postava, což je současný baskytarista v skupině Flaret, tak tam hraje na basu, ale hraje tam na housle na tom CDčku. To je šikovný kluk. Michal Stochleba hrál nějaké kytary a máme tam zpěvačku Olivii Švarcovou, která naspívala jednu dámskou písničku, na kterou jsme byli my příliš chlapi všichni. A tu si dáme za chvilku, protože ta se jmenuje zásadně, ale ještě by mě zajímalo, v jakém obsazení hrajete v současné době teda, jestli můžeš ještě představit? Tak kromě mě a Michala hraje v souboru ještě bubeník Libor Jandík, kytarista Tomáš Jícha a perkusista Jiří Holeček. Takže jste takováhle báječná pětka ze Zlína. Hotovo. Tečka. Pojďme si pustit pecku s názvem Zásadně, což jsem tu říkal před chvilkou, že si ji dáme. A ještě jednou prosím tě řekni, kdo to naspíval, protože to je takové milé, bych řekl. No, ono to má trošku takovou historku, protože vlastně celé to CDčko vzniklo díky člověku, který nás viděl v rámci soutěže Líheň asi před dvěma lety a strašně se mu náš koncert líbil. Je to Svaťa Cafourek, který se rozhodl, že by si takovou hudbu, jakou hrajeme, chtěl pouštět doma, a tak nám to CDčko zasponzoroval. No vidíš to? A říkal potom, já mám takovou šikovnou dceru a ona zpívá. Aha. Zpívá v Praze a chtěla by zpívat i s vámi, takže my jsme pro ně udělali písničku a je to právě tato píseň. Zásadně. Tak pojďme poslouchat Pas dneska po druhý. Zásadně nechodím v krajkové spodničce, ze všeho nejvíce vyznám se v ledničce. Zásadně nespávám pod jednou peřinou, zásadně nemývám tajemství se ženou. Zásadně
zásadně nechodím v cizích ponožkách, zásadně nespávám na cizích rohoškách, zásadně nechodím v dámských čepicích, ztrácím se jenom ve známých ulicích. Schovávám já sama, je to radost být já sama, všechnu starost být já sama, před světem naprosto v právu, všechno můžu chtít a mít. Můj dům, můj hrad, s celým světem v rukávu. Zásadně nenosím v kabelce příběhy, mé vztahy nemají zásadní průběhy. Zásadně nechodím, kde už jsem nebyla, zásadně neválčím, kde už jsem dobyla. Zásadně nespávám díl než 3 hodiny, zásadně neříkám, že byl můj jediný a všechna svá tajemství svěřuju myčce a zásadně nepláču, když hraju smyčce. Můj dům, můj hrad, můj dům, můj hrad, tam se schovávám já sama. Je to radost být já sama, všechnu starost být já sama, před světem naprosto v právu, všechno můžu chtít a mít. Můj dům, můj hrad, s celým světem v rukávu. Music napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Zásadně, tak se jmenovala píseň, která nám právě teď dohrála. Mými hosty jsou ještě stále Kamil Hryc a Michal Markitán. Jaký jsou další aktivity týhletý kapely? Michaeli, řekneš nám něco k tomu taky ty, jako trošku, jako ty tam sedíš tak stranou, co? Jako? On je řidič. On je řidič, aha. Ano, já jsem dneska především v pozici řidiče. Ano. Protože to, jak to u basáku většinou bývá, tak vždycky všechno zpozdálí a spíš podporovací funkce. No. Ale jinak, samozřejmě odpověď znám. Tak kapela, pojď na to. Kapela Pas další dobu spolupracovala s divadlem Malá scéna ve Zlíně. A to jsou... V podstatě všechny aktivity, ale jinak se hodně ne, dělám si srandu. Myslím, že se hodně podílíme třeba na různých nadačních a takových, jak se tomu říká? Charitativních koncertech, které máme. Hodně v Otrokovicích a ve Zlíně. Pojďme k tématu klipy. Jsou nějaký klipy a jestli jo, kde je můžeme vidět? Určitě. Nebo nebudou vidět? Určitě, určitě. My teďka do, řekněme, 14 dnů, maximálně 3 týdnů dokončíme náš klip na písničku Nový muž a bude k vidění u vás, teda, jak jsme se domluvali. Bude k vidění na stránkách, na YouTube, všude možně. Natáčeli jsme to hodně venku, hodně ve Zlíně. Myslím si, že ten klip je poměrně povedený a poměrně vtipný. Jaký jsou nejbližší plány kapely Pás? A jestli nás pozvete na některé vaše nejbližší koncerty taky? To by nás taky zajímalo se přijít podívat naživo. Tak, co se týče plánu, na léto máme plán jednoznačně jezdit co nejvíce s tím CDčkem, co nejvíce hrát. Nejbližší koncert, kde je nás možné vidět, je 19. června v Otrokovicích, 24. června hrajeme ve Valašských Kloboukách, hned den na to 25. v
na Pajedlích a potom 20. července v Brně na Vaňkovce na takovém milém festivalu, co pořádá Kafe Práh, tuším se. No tak to se nudou nekopete, pánové, to jezdíte poměrně hodně, že jo? My jezdíme hodně, protože Michal rád řídí jako basák. Pojďme si říct, kde vás najdeme na netu, aby jsme si mohli popřípadě objednat tohleto vaše CDčko a jestli tam máte další ještě nějaký merchus. Tak ideální je, když se posluchači podívají na naše webové stránky www.passsmuzic.cz a jinak samozřejmě ať se nás přidají na Facebooku. Myslím si, že máme teďka i vlastní YouTube kanál, ten já nespravuju, ale myslím si, že jsou tam nějaké věci z koncertu. Live záznamy tam jsou, ano, to jsem viděl. Pánové, já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu v dnešním dílu Rock Music a co vám popřát, no ať se vám daří, ať jezdíte, ať děláte radost lidem okolo sebe. Děkujeme za pozvání, ať se vám také daří. Díky. Teď si dáme od skupiny Pás ještě třetí pecku z jejich posledního alba. Ta se jmenuje Mysli si, co chceš a potom tu naproti mě usednou mý poslední dnešní hosté a těmi budou Robert Fleck a Pavel Toman ze skupiny Hammer. Mysli si o mě, co chceš. Všude jsem byl, všechno jsem jet. Mně se jen tak nevyhneš. Můj humor je, jak silný jed, postavím horu z dobrých fórů. Jedna je smích a dvojka pláč. A když ti to moc nepůjde, produční ti řekne, co jak a zač. Budu detektivem na útěku, budu vševědoucí děc. Budu kouzelníkem a ve spěchu, to vezmu všechno zpět. Budu s tebou vstávat, spát i vařit, budu tvůj opravdový kamarád. Budu rocker v kůži hroší. 3, 2, 1, pozor, start. Myslí si o mě, co chceš, hlavně si mě kup. Myslí si o mě, co chceš, hlavně si mě kup. Myslí si o mě, co chceš, hlavně si mě kup. A když už budu v koncích, objevím tajný fond. Můj bankéř ti pak dá číslo mých charitativních kont. Vrutím ti poslední i první, spolkneš mi všechno, vsadím krk. Tak už se sakra pohni, ještě zkusím tento frk. Budu dětskou pornohvězdou, budu přestárlá dětská mis. Budu čertem i princeznou, obtěžující zpívající hmyz. Budu s tebou vstávat, spát i vařit. Budu tvůj opravdový kamarád. Budu rocker v kůži hroší. 3, 2, 1, pozor, start. Myslí si o mě, co chceš, hlavně si mě kup. Myslí si o mě, co chceš, hlavně si mě kup. Myslí si o mě, co chceš, hlavně si mě kup. Myslí si o mě, co chceš! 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 A mě si mě kup. Rock Music! Před chvilkou nám tu dohrála pecka s názvem Mysli si, co chceš od Zlínských Pás. No a my teď sympaticky přitvrdíme, protože už tu naproti mě sedí slíbení Robert Fleck bicí a Pavel Toman kytara, oba z jihočeské melody hardrockové partičky Hammer. Roberte a Pavle, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj. Pojďme si říct něco k historii kapely Hammer.
jestli můžeme takový ty zásadní milníky od vzniku. Ta kapela vznikla vlastně v roce 2007, kdy jsme dávali dohromady členy kapely. Nedá se říct v tom roce, že by kapela vystupovala, bylo to vyloženě prostě zkoušení různých věcí ve zkušebně, různý prostě výměny hráčů a tak dál, až to prostě dospělo v dnešní stav. Takže vlastně od roku 2008 fungujeme v sestavě já bicí, Pavel Tomán kytara, Zdeněk Kotrba zpěv, Rostěflek, Sinátor klávesy a Michal Veselka basa. Pojďme k vaší muzice a já bych teď z vašeho posledního řadového alba, který dostalo název Nekamarád, dal píseň se stejným názvem, což je vlastně titulní píseň tady toho alba a mně se moc líbí, proto jsem ji vybral. Tak jdeme na to, Hamat dneska poprvé. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom hrát. Tak to se stává, kamarád, nekamarád. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom hrát. Král, co byl králem, ráno už nemá kde spát. Nechceš dát nic a z kůže se dřít. Všechny, co už nemají kde brát. Lidem s klidem prodávat kyslík. V pytlích a pak za rohem se smát. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom brát. Tak to se stává, kamarád, nekamarád. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom brát. Král, co byl králem, ráno už nemá kde spát. Háři tváři mají skrytou zradu. Trvá dlouho, než ji odhalíš. Vlídou maskou s úsměvem prázdnou. S tíkou zádech rychle pochopíš. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom brát. Tak to se stává, kamarád, nekamarád. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom brát. Král, co byl králem, ráno už nemá kde spát. Ty, co chtějí jenom brát. Tak to se stává. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom brát. Tak to se stává, kamarád, nekamarád. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom brát. Král, co byl králem, ráno už nemá kde spát. Hodně je málo pro ty, co chtějí jenom brát. Tak to se stává, kamarád, nekamarád. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň Nekamarád od skupiny Hammer.
Od mikrofonu vás zdraví Kusovka, mými hosty jsou ještě stále Robert a Pavel z téhletý partičky. Řekli jsme si, že jste vlastně nedávno vydali vaše poslední řadový album s názvem Nekamarád, tak pojďme o něm něco našim posluchačům říct, kolik je tam písní, jak se točilo, kde se točilo, jak jste si to užili. Tak to bude zase na mě. No pojď, zkusíme to. Tak album obsahuje 12 písní. Udělali jsme malinkou změnu, což si myslím, že pro posluchače bude hodně zajímavá změna, protože jsme oproti těm předešlým třem CDčkům změnili studio, protože jsme chtěli dosáhnout tak nějak, aby ta čtvrtá deska byla nahratá rokovějc a trošku živějc. Myslím si, že se to docela povedlo. Bez zesporu. Díky. A takže i jsou docela i dobrý ohlasy od našich fanoušků, že akce se vydařila. A vlastně přemýšleli jsme delší dobu, jak ho nazvat, to CDčko. Chtěli jsme prostě vymyslet název nějak, aby to bylo sympatický, aby to bylo veselý, zároveň aby to nikoho neurazilo. A aby zároveň se na to nechal udělat nějaký motiv, třeba na nějaký propagační věci, jako je tričko a podobné záležitosti. No a tak nějak z toho vyšel ten Nekamarád, ten nám připadal z toho nejlepší a tak jsme se tak nějak takhle dohodli. Kdo u vás hlavně dělá muziku a kdo texty? Tak muziku děláme v nějaké základní sestavě, basa, kytara, bicí, udělá se základ, k tomu prostě přidáváme postupně nápady a dodělává se text, zase ve třech vesměs se to dělá, no pak se nám do toho vždycky nahrne klávesa, která nám to všechno zhatí, takže začínáme znovu. Ano, jasně. Já bych tady uvedl Pavlovo výrok, prostě ty píšťaly tam nebudou. No. Rozumím, ano. Není to nástroj, který bych zrovna miloval. No ne, ale tak ve vašem případě ty klávesy tam, myslím, plní tu nadstavbu těch melodií, že jo, takže a myslím si, že i ty zvuky jsou docela hodně vybrané do těch dvou kytar. Nemám s tím problém sám jako posluchač. Ale jo, já si samozřejmě dělám srandu. No ne, já bych ho stejně jako vyhodil, ale... Ne, no, k naší muzice to prostě si samozřejmě dělám srandu. Ono až postupem času přijdeš na to, kdo je hlavní nástroj v kapele, tak ono zase to bude trošičku něčem jiným. No. Jasně. Na co jste nejvíc pyšný za těch 8 let vaší existence? Tak nejvíc můžeme říct, že jsme pyšní na vlastně účast na velkých festivalech, což se nám povedlo po boku kapel, jako je Harley, Alkohol, Valda Gang dneska a tak dál. To jako opravdu je, to přejem každému to zažít, jako to je pro nás prostě a nejvíc zatím na to naše fungování. Cítíte tak nějak trochu, pardon, že ti skáču do řeči, že už jste těmhle těm kapelám trošku konkurencí, protože název skupiny Hammer není no-nameový název. O vás už se ví, pánové. Tak, a teď co? Teď si zadělej, teď si zadělej na průšvih. Proč to musím říct zrovna já? No. Tak to nás samozřejmě těší. Nemyslíme si asi, že bychom se mohli takovýmhle kapelám přibližovat moc, ale... Já jo, já si to myslím. Prostě my to děláme tak, že nás to baví, děláme to pro naší radost a jestli se to líbí, tak je to jedině dobře a jsme za to samozřejmě rádi. Pojďme k další muzice od vás a já bych teď dal Ještě není nejhůř. Řekneme k tomu něco, protože tady se vám povedl velmi aktuální text, který navíc není vtíravý, který je takový prostě fakt jako jak ta doba teďko vypadá, ale je takový prostě hodně lidově udělaný. To nemyslím jako jednoduché, v žádném případě ne, abyste si to tak nepřevzali. Prostě je dobře udělaný. Já bych tomu asi nic moc nedodával, je to třeba poslechnout tu věc a je to na každém, kdo si to z toho veme. Jo, je to, jak říkáš, myšlený trošku na dnešní dobu, protože opravdu bohužel taková doba je dneska, ale nějak bych to nerozpitvával dál. Ještě bych tomu možná řekl, že to je jedinej text, který je jakoby vážnější trošku z celého CDčka, jinak se snažíme, aby ty texty byly pokud možno vtipný. Skupina Hammer Ještě není nejhůř. Dobře už bylo, tak co nás čeká dál? Pár drobných v kapse ještě mám. Rábnu si každej, kdo příležitost měl. Co tady zbylo, jen bída a cizí kniží rej.
dál víc, už nemám slov, co na to říct. Dochází humor, dochází smích, kam se to ženem, to vláčům patří velký dík. Ale ještě není nejhůř, aby jsme brečeli, za to nám pár chytrých pánů vůbec nestojí. Jeden recept nám to platí, a ten je tutovej, vymeteme tohle smetí a bude zase hej, bude hej. Vládne, a kdo říká, že ne, ten žije v době kamenné. A když mu zdá se, že dejchá se nám líp, tak přijde rána a všechno je stejný jako dřív. Ale ještě není nejhůř, aby jsme vrčeli, za to nám pár chytrých pánů vůbec nestojí. Jeden recept na to platí, a ten je tuto hej, vymeteme tohle smetí a bude zase hej, bude hej. Právě nám dozněla pecka s názvem Ještě není nejhůř, já si to taky myslím. Je od skupiny Hammer, mými hosty jsou ještě stále Robert Fleck, šéf a bubeník týhletý party a kytarista Pavel Tomán. Pánové, jak se daří všeobecně koncertně? Dovedli byste tak nějak bajvoko spočítat, kolik máte za sebou jako kapela Hammer od doby, kdy jste začali jezdit koncerty, kolik jich je, tak zhruba odjeto? Můžeme brát průměr, zhruba teda velký průměr, 30 koncertů za rok, krát 7 bych řekl. 7, krát 7. Je ten 8, jo. Takže přes 200 koncertů je to určitě. Asi tak nějak, kolem bychom se mohli vejít. Pozveme na některý nejbližší vaše hraní, mejdan. Tak mohli bychom pozvat na městský slavnosti do Mirovic, který proběhnou 8. července. Hmm. 9. července budeme hrát v Mitrovicích a potom za týden na to ve Strakonicích na Podskalí na ostrově. Jaký jsou plány do budoucna? Plánujete třeba natočit i videoklip? Samozřejmě plánujeme a já bych to spojil, nebo chceme to spojit vlastně s 10letým výročím, abych to řekl správně, Hammeru, který nás teda čeká za 2 roky a chtěli bychom příjemně překvapit naše známí, posluchače, kamarády. A chystáme se tam udělat nějaký malinko větší boom právě i v tomhletom směru, co se týká toho videoklipu a něco ještě navíc malinko. Pojďme si pustit vaši třetí pecku z posledního alba a já jsem vybral Chvilku slávy. Chvilka slávy se jmenuje tady ta pecka od skupiny Hammer, je svižná, poslouchejte, bude se vám určitě líbit. Tak si s tebou do trávy.
odvolal, ze předu se zady tě masíroval, ne tak jsou k tomu nevím, co bylo dál. A propátenej chodí, teď se mi hlava točí, kam jsem já blázen rozum dal. Hej, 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 teď se mi všichni smějou. Hej, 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 jakej jsem bůh. Hej, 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 tak si to ještě jednou dej. Zase jenom Máňa. Ranní probuzení byl velký šok. Kouknu na přirození, je samej brouk. A pro pár dennejch očí teď se mi hlava točí, kam jsem já blázen rozum dal. Byla chvilka slávy od jihočeských Hammer. Pánové, řekněte nám, kde vás najdeme na netu. Takže nás můžete najít na stránkách www.hammer-rock.cz. Tam jsou veškeré informace o kapele, o nás jako takovejch, je tam e-shop, je tam spoustu zajímavých věcí, koncerty jsou tam a tak dále, včetně kontaktů. Mm-hmm. Já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu, za dobrou muziku, kterou jste mi sem dneska přivezli, a držím palce, ať se vám daří přesně tak, jak vy si budete přát. To je, myslím, to nejdůležitější, co potřebujete. Mějte se moc hezky a těším se na vás zase někdy někde příště. Ahoj. Tak jo, děkujeme, ahoj. My taky děkujeme za pozvání, mějte se moc fajn, díky, ahoj. To je pro dnešek všechno, příští týden pojedeme dál s parádní bratislavskou kapelou Lager, v jejímž čele stojí velmi talentovaná Kristýna Sabo a nový hodně zdařilý CEDO přijedou představit i vámi oblíbení Traktor. Od mixu vám mává jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí jako vždy Kusovka a vážené rokeřice, rokeři, popřípadě i rokerčata. Už teď se na vás těším zas příště, tak za 167 hodin. Ahoň. Albixon. Vyrábí již více jak 20 let bazény a zastřešení. Navštivte některé z našich bazénových center, kde se vám budou věnovat skuteční odborníci. Albixon. Váš bazénový specialista číslo 1 v České republice. www.albixon.cz. Rock music. Napříč českou rockovou scénou. Rock music.